Na začátek bych jen stručně nastínila, jak to dnes bude probíhat. Vezmu si úvodní slovo a stručně představím kanvu a hned poté předám slovo paní Lucii Františákové, která nám prakticky ukáže, jak kanvu používá u sebe ve třídě. Potom předvedu já krátkou ukázku, představím aplikaci Corin a poté předám slovo paní Natálii Adamusové, která nám předvede propojení aplikace Corin s nástrojem Canva. Tak a myslím, že se do toho můžeme pustit. Canva je nástroj pro tvorbu grafických materiálů, je ve své bezplatné verzi, má velké množství různých šablon pro tvorbu posterů, klidně příspěvků na sociální sítě, infografik, myšlenkových map a spoustu různých druhů obsahu a můžete ho použít buď pro tvorbu vlastních příprav na hodinu nebo materiálu pro své žáky, například pracovních listů, jak si dnes ukážeme. A zároveň v Canva můžete zadávat úkoly, aby sami vaši žáci tvořili výstupy. Já myslím, že mnohem lépe Canva představí naše první řečnice, takže nyní předávám slovo paní Lucii Františákové a těším se na příspěvek. Tak, dobré odpoledne ještě jednou. Já se předem omlouvám, mám trochu indispozici hlasu, doufám, že to nebude vadit. Tak jmenuji se Lucie Františáková, učím na základní škole v Okříčkách a učím vlastně informatiky od 4. až do 9. ročníku a zároveň působím teda na škole ještě jako speciální pedagog. Tak já tady nazdílím obrazovku a pustím se do toho. Tak jenom se zeptám, doufám, že je to vidět, kdybyste neviděli nebo nebylo nazdíleno, tak když tak na mě křičte. Tak, my jsme vlastně s Canvou začali asi, nebo já jsem začala asi před rokem, když jsem hledala nějaký vhodný vlastně grafický editor, který by byl online. A narazili jsme úplně čistě náhodou na Canvu a teď si myslím, že roste v oblíbenosti nejenom u mě, ale i u ostatních učitelů, protože využíváme i ve výtvarné výchově, v češtině, školní parlament s ním pracuje. Opravdu Canva má spoustu využití, ať na, teda na tvorbu plakátů nebo právě i příprav pro učitele. Nám se líbí i to, že vlastně žáci si v podstatě zaregistrují přes školní mail. U nás mají všichni své školní maily a otevře se jim ta základní verze. My jako učitelé jsme si teda udělali tu plnou učitelskou verzi, což vřele doporučuji, protože asi největší výhodou je jedna, která máte všechno otevřené. Nabízí vám to spoustu možností, chodí i různé náměty na školení. A hlavně teda my potom, když vlastně chcete si něco stáhnout nebo upravovat, tak to není omezené jenom na třikrát a dost, ale je to vlastně všechno v plné verzi zadarmo, takže si můžeme plakát stáhnout několikrát, uložit si ho, pracovat s ním a vlastně nemusíme řešit jakože třikrát a pak si to teda buď platí, nebo ne. Žákům si myslím, že ta základní verze je pro ně dostačující na takový ten ukázek, na takovou tu ukázku na to. Takže taky to ale pro učitele určitě doplně otevřít si nebo poslat si tam dopis a mít tu plnou verzi. Tak, největší výhodou asi Canvy je v tom, že vlastně je online, takže žáci s ním můžou pracovat nejenom ve škole, ale i doma a hlavně můžou sdílet. To znamená, že oni mi své práce vždycky nasdílí, já je můžu komentovat, nebo naopak já můžu nasdílet svoji práci žákům, oni na ní dále můžou pracovat nebo ji můžou komentovat. A co mi přijde fajn, že na jednom tom dokumentu nebo třeba na jednom tom plakátu může pracovat i těch žáků více najednou, což my hodně využíváme rozdělení do skupinek a oni vlastně si teda musí domluvit, kdo bude co dělat, nějaká kooperace, systém práce, s tím mají občas teda problém a musí vlastně spolupracovat, takže je fajn, že vlastně dokážou na té jedné práci, může pracovat více. Je to tak trošku, jak když pracují na Google, třeba v Google dokumentech nebo v Google prezentacích, takže můžou to sdílet mezi sebou a můžou vlastně navzájem tvořit. Canva je vlastně provázaná i s Googlem, takže když se tady pak podíváte do těch aplikací, tak tady můžete nahrávat přímo i z Google disku, nebo naopak si ty svoje návrhy a své výpady ukládat, takže žáci, když mi to potom nasdílí, tak my máme vlastně sdílené složky na Google, kde si vlastně zakládáme všechny práce studentů, takže se to tam rovnou přetáhnu a mám to pěkně schované, mám to zařazené podle vlastně ročníku. Tady na Canva jde si je tady udělat v šablonách.
tady v projektech, kde si vlastně můžete udělat svoje složky, pojmenovat si a ty práce těch žáků si ukládat vlastně tam. Takže tady jsou pak nezařazené a tady si vlastně můžu udělat složky a zařadit si ty práce, takže to najdu i přímo na té kanvě. Další výhodou je, že když třeba pracujeme se školníma fotkama, žáci si je do té kanvy nahrají, pak když se přihlásí doma, tak ty fotky tam pořád zůstávají. To znamená, že oni si ty fotky nahrají ve škole a tu práci si úplně v klidu můžou dodělat doma, není to pro ně žádný problém, nemusí si nosit žádné flešky a ty fotky si přetahovat nebo nějak složitě posílat přes e-mail. Canva dokonce teďka, co jsem tady teda objevila, já jsem nevěděla, že to jde, to je tak pro mě taková novinka, dokáže vlastně i z fotky vygenerovat obrázek, takže je tam i určitá práce s tou fotografií, úprava fotek, odstraňování pozadí a má tady i provázanost, můžete se rovnou tvořit QR kódy, můžete na YouTube si tvořit videa, spolu jakoby dávat si tam ukázky, takže opravdu je to tak všestranné. Je tady možnost založit si i jakoby třídy, já to tady úplně nevyužívám, protože mě se pak moc nelíbí, oni když si vidí ty své práce navzájem, tak dost kopírují a nejsou tolik kreativní. Takže já ty třídy úplně nevyužívám, pokud by tady někdo byl a třídy by využíval, tak se třeba ráda poučím jak. A pak když se vlastně podíváme už teda tady na tu, na tu úvodní stranu, tak tady vlastně jsou základní možnosti, co teda si žáci můžou vybrat, mají tady plakáty, příběhy, nějaký kreslení scén, takže děláme třeba i komiksy do dějepisu, můžou se tady tvořit grafy, organizéry, videa. Ono je to dost podobné s tím aplikacím, co oni používají na mobilech, takže oni se celkem rychle zorientují, dokonce mi říkají, že si v tom upravují i třeba fotky potom na Instagram. Takže je to pro ně dost intuitivní, buď si to najdou tady vlastně v tom základu, nebo tady klidně můžou nahoru napsat, co hledají, a ono se jim to tam už potom zobrazí, co by pro ně bylo nejvhodnější. Tak já bych vám tady třeba ukázala práci žáků, kdy my se snažíme, aby se vlastně jakoby žáci podíleli na chodu i školy, takže jsme třeba loni si dělali nové školní logo, takže vlastně žáci si v tom tvořili školní logo, pak to sdíleli, udělali jsme z toho takovou velkou sbírku, pak si vlastně udělali plakát, kde si všechny ty loga natáhali, takže jdu vlastně na jednom programu v té kanvě, si tam nahráli všechny ty obrázky a pak jsme teda z toho tvořili školní logo, takže se podíleli i na školním logu. Tady potom vždycky na Vánoce si děláme takový vánoční projekt, že si vlastně tvoří vánoční přání, které potom, když mají zájem, tak jim vlastně ve škole i vytisknu a mají různé vánoční pohlednice. Já mám to tak přiblížím, kdy vlastně já jim tady můžu napsat poznámku, co se mi líbí, co se mi třeba nelíbí, jak by se to dalo upravit. Oni si tam můžou různě vkládat, tady buď teda mají ty šablony, takže si vyberou nějakou základní šablonu nebo klidně i svoji fotografii, můžou si tam dát prvky, ať už teda obrázky, nebo jak jste tady viděli, tak i ty animační. Můžou si právě nahrát fotografie, které jim tam potom teda zůstanou, i když si to chtějí dotvořit doma. Pak je tam teda možnosti vkládání textu, buď zase nějaký už předchystaný šablony, nebo si můžou vložit svůj. Dá se tam jakoby kreslit fixkou, takže třeba opravdu se to dá použít i jako klasické malování, takže vím, že ve výtvarné výchově se tam třeba zkouší i jakoby kreslit nějaké grafické obrázky a malby si dělají. Můžou se tady vlastně nastavit pozici, nějaký časování, to všechno jakoby upravu té fotografie. Takže tak vždycky děláme vánoční projekty s tím, že potom se vždycky nějaká ta pohlednice vybere a je vlastně i jakoby prezentací školy, že pak posíláme našim partnerům a to jakoby vánoční takovou PFku a je to vlastně práce našich žáků. Potom jsme se zapojili jako škola do československého projektu Pošli záložku, takže žáci měli za úkol vytvořit si vlastně záložku, jednak to dělali ve výtvarné výchově a jednak teda si to zkoušeli tady v kanvě, takže si sami našli velikost, dá se tam přímo, když si to napíšete záložka, tak vám to tam krásně vyskočí, že nemuseli jakoby si nějak upravovat velikost nebo formát a pak už vlastně zkoušeli pracovat a zkoušeli si tvořit záložky, kde já zase můžu jim přidat komentář, můžu jim to vytisknout, můžu si to stáhnout, můžu si to od nich vlastně vytvořit si kopii a třeba následně si to upravit, když bych to chtěla použít, ale úplně bych nechtěla třeba, já bych použít základ a chtěla bych to dodělat podle svýho.
takže tady je taky možnost. Potom se v Canvě dají tvořit i prezentace, takže jednak já se teda tvořím pro žáky prezentace jako podklady pro výuku, abych jim ukázal i nějaké jiné možnosti, než je vlastně klasická prezentace jako PowerPoint nebo googlovské prezentace, takže tady si třeba žáci tvořili sami, měli jsme takové velké téma digitální stopy, takže měli žáci ze šestých ročníků vlastně za úkol vytvořit prezentace a plakáty pro žáky ze čtvrtých ročníků a pak jim to následně prezentovat, takže tam jde vlastně krásně i udělat prezentace, dá se odprezentovat, dá se použít, zase dá se stáhnout, i jako PDF, i jako klasická prezentace, tady se vlastně klikneme si pak prezentování. Dá se jo, prezentovat, zobrazit, automaticky přehrát, takže to má zase spoustu možností, dá se dokonce u toho i taky nahrávat obrazovka. Co tady, tady máte, vidíte si třeba tvořili plakát na ty digitální stopy. Pak tam mají spoustu možností třeba na ty merči, oni teďka docela se v tom jakoby pohybují, je to docela populární, takže jsme si třeba zkoušeli vytvořit školní hrneček, nebo měli za úkol, ty by měli vytvořit třeba dárek ke dní matek, tak někdo si tam našel hrneček, někdo obál na knížku, takže si takhle zase zkoušeli. Je to pro ně reálnější, vypadá to, když je to na tom hrnečku, vypadá to pro ně vlastně zajímavěji, dokážou si to představit, líp se jí s tím pracuje, kdyby jsme to kreslili na papír. Tady potom mám ukázku, kdy vlastně Canva funguje i jako takový Jamboard, neboli interaktivní tabule. Výhodou třeba oproti Jamboardu na Google je, že tady není omezený sdílení. Takže se mi tam vlastně vyjde více jak těch 20 žáků, takže já to třeba nazdílím dvou třídám naraz. Měla jsem tam tohle asi 40 žáků a úplně v pohodě to šlo. Ty oni vlastně potom pracují a přetahují obrázky na příslušná místa. My si to pak tady vlastně poschovávají to, pak si to otevřeme, zjistíme, jestli to mají správně nebo ne. Takže dá se využít i jako interaktivní tabule, nástroj pro vás a samozřejmě i pro žáky, můžete jim pak dát, můžou si třeba udělat tabulku prvků do chemie, si dělali plakáty, nebo do, myslím si, že do dějepisu si dělali český panovníky, tak si vlastně udělali rodokmeny, poskládali si to, teď to mají ve třídě na zdech jako takovou pomůcku, takže i tohle to se dá. Teď tady tvoříme teda už velikonoční plakát, tohle to u nás využívá hlavní školní parlament, který teda vlastně si tvoří různé pozvánky, plakáty do školy, plakáty na nástěnky, takže se dá i takhle s fotkama tam pracovat. A dají se samozřejmě dělat jakoby propagační materiály, kdy my jsme si tam vlastně udělali teda jakoby, jak to mám říct, takovej, naší jakoby školy pro budoucí vlastně šestáky, tak takovou jakoby ukázkovou brožurku, co vlastně všechno v naší škole máme, přidali jsme fotky, zapojili jsme tam vlastně svoje logo, takže dá se to určitě i na nějaký jakoby propagační materiály udělat. Tak já se vrátím tady na začátek. Ta práce vlastně tady jednak je teda vidět vepředu, anebo si to můžete rozdělit do těch projektů, takže se to dá krásně utřídit, dá se to tam najít, žáci v tom rádi pracují, pro ně je to hodně, mně přijde intuitivní, je to zábavné, oni mají rádi ty animace, takže oni zkouší různé animace, různé příspěvky, dá se tam vlastně sestříhat i video a přijde mi, že ta Canva je takový jeden velký program vlastně v jednom, že nemusíte si stahovat spoustu aplikací, je zadarmo, je dostupná. Za mě trošku nevýhodou je ta organizace, i když si to dáte do těch projektů, tak občas to trošku zlobí, takže si člověk musí ty složky a ty návrhy občas jakoby dohledávat, ale nikdy se mi tam teda ještě nic neztratilo, takže doufám, že to tam zůstává, opravdu s tím děláme rok a jsou tam i ty výtvory, co tam byly před rokem, spíš někdy je problém je trošku jakoby dohledat. Potom, co mi přijde teda škoda, je, když pak by se třeba žáci se zaregistrují pod tu školu, že taky nemají úplně jakoby tu plnou licenci, že pořád to mají teda nějakým způsobem osekané, ale nám to asi takhle pro tu informatiku na té základní škole stačí. Tak, doufám, že jsem to na vás moc nevychrlila. Jestli máte nějaké dotazy, nebo třeba má taky někdo nějaké zkušenosti, jak to využíváte. Opravdu já mám informatiky teda od čtvrté třídy a i ti čtvrťáčci jakoby už tam zvládají pracovat. Je to pro mě opravdu velmi intuitivní. Baví je takový to přeskládávání fotografií, psaní do toho těch nápisů, dělají si v tom i jmenovky na začátek,
Takže si myslím, že jakoby není to nic složitýho, chce to vždycky jenom čas se s tím trošku jakoby proklikat a podívat se, kde tam co je, a je to opravdu velmi intuitivní a ti žáci v tom pracují rádi. Corin je výuková pomůcka, vzdělávací aplikace, která má ve své knihovně více než 1500 interaktivních objektů. Můžeme zde najít 3D modely, kterými jde různě otáčet, posouvat je, hýbat s nimi, zvětšovat a zmenšovat. Potom tu máme 360-ková videa, takzvané field tripy, které žáka přenesou do jiného prostředí, ve kterém se může libovolně otáčet a rozhlížet. A pak také takzvané zoomy, což jsou objekty přiblížené na mikroskopickou úroveň. O jaký druh obsahu se jedná, poznáme podle těchto štítků, které obsah označují. A v aplikaci Corin můžeme vyhledávat buď pomocí vyhledávacího pole tady nahoře, kam napíšeme konkrétní klíčová slova podle toho, co zrovna potřebujeme, nebo podle kategorií, například školních předmětů nebo vzdělávacích oblastí. Já si nyní jako příklad vyberu tento model slinný žláz, abych vám ukázala, jak s ním lze manipulovat a jaké možnosti práce s ním mám já i studenti. Když si model otevřu, dole vidím základní panel funkcí. Mě v tuto chvíli nejvíce zajímá možnost sdílení, protože ta je klíčová pro práci s modelem v aplikaci i mimo ní. Když kliknu na tlačítko sdílet, otevře se mi nabídka a tady vidím všechny možnosti pro sdílení s nutností přihlásit se do aplikace, což použiju v případě, že moji studenti, žáci, mají do aplikace zřízený přístup. Pokud mám však přístup jenom já, můžu sdílet jednotlivé modely. A to přes takzvaný studentský přístup, který žáka přesměruje přímo k vybranému modelu, bez nutnosti přihlášení. Takto vygenerovaný kód je platný zhruba 14 dní, poté se musí vygenerovat znovu. Abych rovnou viděla všechny možnosti sdílení přes studentský přístup, je nejsnazší variantou kliknout na nabídku vpravo nahoře Vytvořit přístup pro studenty. Nyní se mi otevřely všechny možnosti sdílení, jak vidíte. Například QR kód, který můžu stáhnout, vytisknout nebo sdílet svým studentům, pokud používají pro práci například své smartfony nebo tablety, které jim umožňují kód naskenovat. Jak si kód uložím? Tady vpravo dole kliknu na tlačítko Přidat do galerie. Když na něj kliknu, kód už mám uložený. Poté ho najdu tady pod ikonkou foťáků v galerii. Když na náhled uloženého kódu ale kliknu, tak se mi smaže. Je to vyložený jenom takový buffer, zásobník všeho, co si v aplikaci uložím, aby se mi s tím potom lépe pracovalo. Takže když si chci uložit do počítače kód, kliknu na stáhnout snímky a soubor si uložím. Potom ho jednoduše vložím do svých prezentací, dokumentů, příprav, materiálu. Zkrátka kamkoliv, kde ho budu potřebovat a kde ho chci využívat. Stejným způsobem můžu vytvořit i snímek modelu, který si potom také uložím a použiju ho ve svých materiálech. Model si natočím do té pozice, ve které se mi hodí, a kliknu ve stejné nabídce na možnost snímek bez pozadí. Tohle je nejlepší varianta, která hezky sedí do jakýchkoliv grafických a vizuálních materiálů. Vidím, že se mi obrázek uložil do zásobníku a můžu si ho úplně stejným způsobem uložit, jako jsem to udělala s QR kódem. Tady přes tlačítko stáhnout snímky. Pokud však chci, aby moji žáci pracovali s modelem samostatně, to znamená, že budou mít možnost ho ovládat, prohlížet si ho přímo v aplikaci, zkoumat ho
všímat si jednotlivých částí a pak třeba odpovídat na otázky dle zadání učitele, zprostředkuju jim přístup k modelu. Jak to můžu udělat? Buď přes výše zmíněný QR kód, anebo přímo tady skopíruju URL odkaz vedoucí k modelu. Studenti se přes odkaz prokliknou a nebo ho ručně zadají do prohlížeče. V tom případě stačí zadat vygenerovaný kód na stránce online corin3d/student. Skopírovala jsem odkaz a teď se podívám, jak model vidí student. To rozhraní je velice podobné a nemusíte se bát, že by vám žáci utíkali někam jinam do aplikace, než kde byste je chtěli mít, protože mají přístup jen k tomuto jednomu vybranému konkrétnímu modelu. V levé nabídce vidíte rozpis jednotlivých částí, ze kterých se model skládá, takže se studenti můžou všechno jednotlivě proklikat, podívat se, kde se co nachází. A pak se třeba věnovat aktivitám, vztahujícím se k modelu, které jste jim zadali. Můžou si také skrýt názvy částí modelu a nahradit i čísly, což se dá využít například při procvičování. Tak, teď jsem stručně ukázala nějaké základní možnosti, jak se dá s modely pracovat, ale věřím, že podrobnější tipy a konkrétnější příklady ještě ve spojení s Canvou vám nyní ukáže paní Natálie Adamusová, které tímto předávám slovo a těším se na její prezentaci. Takže já zase taky nazdílím svou obrazovku. Tak. Takže prosím, zkuste mi říct, jestli je ji vidět někdo. Ano, vidíme. Dobře, děkuji. Takže já nebudu opakovat všechno, co bylo řečeno, protože to bylo hodně vyčerpávající, ale zkusíme prakticky ukázat, jak lze vlastně do Canvy implementovat 3D modely z Corintu a následně vlastně vytvořit nějaké zajímavé materiály pro žáky, protože učitelé jsou hodně kreativní a určitě rádi tvoří a inspirují tím své žáky a podněcují k nějaké aktivitě. Takže vám ukážu například pracovní list, který lze vytvořit. Takže si vlastně v Canvě vybereme možnost pracovní list. Jak vidíte, otevřela se mi tady prázdná stránka. Pokud nemáte zrovna čas nebo nějak chuť tvořit vlastní pracovní list, můžete si vybrat tady ze šablon, kterých je tu nespočetné množství. Stačí zadat nějaké to klíčové heslo a vyhledá vám to zrovna, co potřebujete. Ale já vám teda ukážu zrovna tady na té prázdné stránce, jak bychom to mohli vlastně vytvořit. Tady na téhle straně máme nějaký panel, který nám nabízí obrovské množství různých možností přidávání textu, různých prvků a rovněž obrázku, které tam můžeme nahrát sami, nebo jsou k dispozici různé další, které Canva vlastně má k dispozici. A ukážu vám teda úplně zatím jednoduchý pracovní list zaměřený na srdce, protože já učím biologii, tak je mi to takové nejblíž. Takže začneme například úplně jednoduše tím, že si zadáme nějaký nadpis, bude to například právě to srdce. Můžeme si různě měnit velikosti, barvy, opravdu těch možností je tady nespočet. Takže například takhle, můžeme změnit to umístění. A vlastně většinou už člověk, když jde něco dělat, tak má nějaký plán. A tím, že já pracuji s Corintem už asi 5 let, tak zhruba vím, co ten Corint obsahuje, i když on se opravdu neustále aktualizuje a přidávají se nové modely a nové prvky, tak jak bylo řečeno, můžete si tady v galerii vyhledat podle jednotlivých témat, nebo když já vím, že chci dělat něco se srdcem, tak si vyhledám tady podle klíčového slova srdce a mám tady všechny možné modely, které to srdce obsahují. Takže například jako první můžeme využít tenhle řez srdce a řekneme, že žáci budou mít za úkol například
popsat jednotlivé části srdce. Já si tenhle model natočím tak, aby to bylo vlastně to nejvíc viditelné a vytvořím si právě snímek, který si tady uložím do galerie, to znamená nejlépe snímek bez pozadí. Tenhle si stáhnu do svého počítače a následně si ho do té kanvy vlastně vložím. Já pro urychlení času už mám některé modely tady připravené, takže ono potom lze tady přes to nahrávání ten stažený obrázek normálně přidat, on se tam načte. Můžeme takhle vlastně nahrát aj více obrázků na jednu, aby jsme se nezdržovali. Takže já si tenhle svůj načtený obrázek vložím tady do tohto pracovního listu, můžu si ho různě zvětšit, jak budu potřebovat. Pričemž žákům tam zadám nějakou instrukci, takže já si to ještě trošku posunu. Tak. A přidám tam nějaký text, například doplňte části srdce. Já to vložím přímo tady, dáme to černě, aby to bylo vidět. A můžeme to potom aj zvětšit samozřejmě podle potřeby. No a tak, aby to vypadalo opravdu jako nějaký pracovní list, tak si tam přidám například nějaké čtverečky alebo obdelníčky, kterých si můžu vytvořit najednou více. Rozmístím si je takhle různě po tom pracovním listu. Pričom žáci potom budou samozřejmě doplňovat to, co je potřeba. Takže to je jenom pro ukázku. Aby to bylo takové možno jednoznačnější, tak si tam přidám nějaké šípky, pardon, já to ještě zvětším a to je lépe vidět, které budou směřovat přímo k tým částem srdce, které já chci popsat. Takže například si řeknu, že chci, aby popsali tuhle část srdce a tak dále. S tím, že pokud máme žáky mladší a chceme jim trošku možno pomoct, tak a jim tam můžeme přidat nějakou nápovědu, dejme tomu asi tady v tomto. Tak dám například nápověda a napíšu jim tam, já nevím, aorta, levá síň a podobně. A nebo pokud chceme, aby opravdu pracovali s Korintem, tak jim právě v Korintu vytvoříme QR kód, který opět uložíme do galerie a následně si ho z té galerie tak jako předtím opět stáhneme do počítače. Jo, takhle jenom připomínám, on se nám tam uloží a opět si ho můžeme do té kanvy nahrát. Já mám tady tak už nějaký připravený, takže ten si opět tady vložím. A pak žáci mohou vlastně pomocí mobilu načíst QR kód a dostanou se k tomu mému modelu a můžou se ten model prozkoumat, vyzkoušet, podívat se, která ta část srdce je například právě ta aorta, což jim může napovědět a potom vlastně snadněji doplnit ten pracovní list. Takže to je jedna možnost. Lze tady vytvořit další stránku pracovního listu. Já si například řeknu, že chci, aby my žáci právě se o té cévní soustavě nebo o tom srdci dozvěděli více. Takže jim tady dám například zase úkol, například načtete, nebo takhle ne, pardon, podívejte se na video a zodpovězte následující otázky. Takže opět můžu pomocí Korintu jim tady vložit QR kód, který si opět načtu z toho Korintu a vložím ho do Canvy. A tady lze právě využít například to 360-kové video, které je zrovna tady taky na to srdce. A žáci si můžou například na začátku tématu probíraného a zhlédnout informace, dozví se hodně o tom srdci. A já tady zase vytvořím ten
přístup a uložím si ho teda do té galerie a pak si ho opět načtu a můžu si ho vložit do té kanvy. Jak jsem řekla na začátku, je lepší možnost si to všechno projít najednou a načíst si ty jednotlivé QR kódy hned a pak vlastně nemusíte se zdržovat tím neustálým překlikáváním. Takže to je další možnost. Pod to se napíšou ty otázky, přičemž se tým žákům můžou ještě přidat například řádky, kde budou psát ty odpovědi. Snadno to lze pomocí kontrol C kopírovat a kontrol V vkládat potom. Je to opravdu hodně intuitivní tohle prostředí a velice rychle se člověk do toho dostane a dokáže s tím pracovat. Takže to jsou takové dvě hlavné možnosti, jak vlastně sdílet pomocí pracovního listu, pomocí QR kódu nebo přímo modelu. Nebo ještě máme potom třetí možnost, že žákům přímo zadáme úkol, já ještě přidám jednu stránku, vyhledejte v Corintu nějaký daný model a vložte obrázek a například nějaké informace. Takže já dodám tady takhle. Korintu, například krevní elementy, když jsme u toho, u té cévní soustavy a doplňte požadované informace. Takže jednak žáci musí přemýšlet nad tím, co by to mohly být krevní elementy a tady ještě jim dáme například, že to má být obrázek, funkce, velikost a atd. Takže můžeme zase například vložit nějaký rámeček, do kterého nám oni vloží ten daný model. A k tomu vlastně si vytvoříme opět nějaké pomocné řádky, na které oni potom budou psát ty informace. A oni vlastně musí hodně přemýšlet nad tím, jak to hledat. Takže buď mají ten přístup do toho Corintu, tož u nás ve škole mají všichni žáci vlastní přístupy k Corintu, pokud ne, tak jim tam vložíme opět ty QR kódy. A chci vám ukázat ještě jednu skvělou věc, která v tom Corintu je, a to je právě ta práce s informacemi. Já si tady dám zrovna krevní element, je například červená krvinka, to je zrovna tady. Tak žáci mají tady skvělou možnost si něco nastudovat o tom daném modelu tak, že vlastně si otevřou tady poznámky a vlastně ke každému modelu mají k dispozici informace, z kterých se taky dá získat hodně. Takže můžou tady vyčíst zrovna to, co my po nich požadujeme. A rovněž tam zde například zadat úkol, já zkusím najít opět to srdce, trošku propojit například biologii a angličtinu. Řekneme jim třeba, že mají vložit obrázek srdce, pojmenovat ty jednotlivé části a zároveň například přeložit do angličtiny, já nevím, aorta, srdce, síň a podobně. Na co můžu opět využít Corint, protože tady je vlastně jazyková mutace a můžou jednak využít to, že mají tady na boku vlastně nabídku, můžou si ho přeložit do jiného jazyku, kterých je tady opravdu nespočetné množství, anebo využijou možnost dvojazyčné verze. To znamená, že když jim to dáme česko-anglicky, tak mají přímo přeložené ty jednotlivé pojmy do angličtiny a do češtiny, nebo do němčiny, podle toho, co je vlastně v danou chvíli potřeba. Takže já vám teď ukážu, vlastně, jak by mohl vypadat takový finální pracovní list. Já tu mám zrovna nějaký na cévní soustavu, takže jak vidíte, mám opravdu tady QR kód, otázky k tomu danému videu, k tomu můžou psát i odpovědi, případně tady mám to srdce, doplňování jednotlivých částí s nějakou nápovědou, pak vyhledávání těch jednotlivých modelů a případně ještě tady mám popis krevního oběhu, kde si načtou QR kódem model, kde je přímo interaktivní pohyb. To vám můžu taky ukázat ještě tady. Tady, kde vlastně žák se podívá na to,
jak vlastně ta krev v tom srdci proudí a zároveň si pomocí poznámek prečte, tady už máme zrovna v angličtině, protože tam je teď zaplatá mutace, takže dáme tam češtinu, takže on se potom může prečíst vlastně ten průběh toho krevního oběhu v tom lidském těle. Což je super a bylo to dneska zmíněno, je to, že tenhle pracovní list se potom dá sdílet žákům přímo do Google Classroomu například, který naše škola používá, takže tady přímo můžeme vybrat učebnu. Opravdu jenom teď provizorně si zvolíme nějaký kurz, když se mi to otevře. A vložíme to tam například přímo jako úkol, aby to žáci, tak to se omlouvám, asi se mi to nechce nějak spustit. Takže žáku můžeme přímo do Google učebny a nazdílet tenhle úkol, přičemž si ho oni tam otevřou, no tak to zkusím ještě jednou, jestli to nepůjde. Tak, už to půjde. Takže já si vyberu, že jim to chci zadat jako úkol, takže to tam přímo napíšu. Například zadám, že je to srdce a vyplňte pracovní list. Zadám jim to tam, přičemž se já můžu hned podívat, jak to tam vlastně vypadá. Ten můj zadaný úkol. A každý žák, který si ho otevře, může pracovat přímo na tomhle pracovním listu, když si ho otevře. Takže to je jedna možnost, že ho má přímo takhle k dispozici online, ve škole nebo i doma. Nebo pak je druhá možnost, když se vrátím tady, vytvořit přímo PDF-kovou verzi, nebo tady je v té nabídce více těch možností, ale zrovna tohle se hodí do PDF-ka. Stáhneme to, chviličku to bude trvat, podle toho, kolik těch obrázků nebo různých prvků v tom je. A otevřem ho klasicky jako PDF-ko a mám vytvořený pracovní list, který můžu žákům buď opět vložit do Classroomu, vytisknout, můžu jim ho zadat jako písemku například, nebo práci v hodině. Takže za mě je to úplně perfektní nástroj, jak lze tvořit vlastné materiály, ale zároveň do toho určitě zapojit i žáky. Já to taky využívám na různé skupinové práce, kde žáci moc rádi pracují v kanvě a tvoří různé plakáty, prezentace nebo různé pracovní listy. Takže mám tady takovou malou ukázku toho, co vytvořili mi žáci. Tady měli zrovna mlže, to zkusím otevřít takhle, kde vlastně vytvořili klasický plakát a tady vložili QR kódy přímo z Korintu a vlastně představovali spolužákům tohle téma a oni si mezi tím mohli načíst tyhle QR kódy a vlastně mohli se podívat na ty modely, které jim představovali. Takže to je jeden. Pak mám tady opět, myslím, že to bylo taky z těch měkkýšů, z toho tématu, kde vlastně vložili do toho plakátku nějaký obrázek. Tady myslím, že teď se mi nenačetla, byla loděnka a vlastně využili taky ty modely z Korintu, které tady se pěkně zařadili do tohto svého pracovního listu a do toho plakátu. A potom tu mám ještě třetí, tyhle taky vložili sem modely a je spolužákům přičemž vlastně využil Korint. Tak a já se teď zkusím vrátit zpátky tady. Ode mě tolik, kdyby byl nějaký dotaz, určitě ráda zodpovím. Super, já moc děkuju za propracovanou a skvělou prezentaci. A protože tady máme mezi účastníky i učitele z mateřských škol, tak bych ráda ukázala, že Canva je super nástroj pro tvorbu pracovních listů i pro předškoláky. Tady jsem v pár minutách podle šablony vytvořila pracovní list na téma zvířátka, kde je zadáním vystřihni jednotlivá zvířátka a nalepit do správných políček. A tady dolů jsem narychlo vložila obrázky modelů z aplikace Korint, přičemž poslední možnost je velmi kreativní a žák má nakreslit, žáček, dítě, vlastní zvířátko, potom vše rozstříhá
a nalepí tady do příslušných políček. Takže opravdu kanvu můžou využít i učitelé z mateřských škol. Ještě bych chtěla narychlo ukázat, že kanva má skvělé šablony i pro tvorbu časových os. Tuhle časovou osu na téma deepfakes vytvořila budoucí paní učitelka a názorně tady ukazuje časový vývoj. Všechno bylo použité ze šablony Canvy, jenom vyloženě si tam dala vlastní ikonky a vlastní texty, což je velmi jednoduché. Já jenom rychle ukážu, jak na to, když si otevřu Canvu, tak do vyhledávání napíšu timeline. A už můžu vybírat z různých šablon, která se mi líbí. A tu si potom přetvořit a doplnit obsah, který potřebuji. Takže to bylo jenom krátké doplnění, takhle jednoduché to je.